Elektrická kočička si střihla premiéru ještě před samotným ženevským autosalonem a ačkoliv o tomto autě víme už opravdu hodně a věděli jsme to i před samotným oficiálním představením, tak se zde na ženevském autosalonu na něho budeme podívat. I koncept Jaguaru I-Pace se nám velmi líbil a produkční verze na tom rozhodně nic nemění. Všimnout si můžeme, že krátké převisy zůstaly zachovány. Doslova do očí bijící jsou obrovská 22-palcová kola. Na levém boku je poté zdířka pro nabíjení. Nechybí ani zajížděcí kliky a baterie jsou samozřejmě umístěny v podlaze. Když se půjdeme podívat na záď, tak zde najdete emblem I-Pace a poté zde máme nápis EV400, kde číslovka 400 má znamenat výkon, protože 400 koní zde mají na starosti hned dva elektromotory. Oproti konceptu je zde samozřejmě přepracovaný interiér, ten dostal hned několik zajímavých funkcí, takže pokud například umíte anglicky a máte doma asistentku Alexu od Amazonu, pak se jí můžete zeptat, kolik kapacity baterie právě v autě máte, popřípadě za jak dlouho bude nabité. No a co se týká cenovky na českém trhu, tak ta startuje na 2 milionech korun.